10 000 pastí nastražili na řidiče, úřady a čas. Mizející čáry a zarostlé cedule jsou jen půlkou problému. Ta druhá, zbytečné značky, ať už jsou to příkazy nebo výstrahy a různé zákazy. Tak přemíra značek v každém případě odvádí pozornost řidiče. Tam, kde už není les rozdílných značek, zdvojují se aspoň ty samé. Ve velkých přílepech je asi potřeba dávat dvojnásobný pozor na děti. Stejné značky jsou jen krok od sebe. Ani u ministerstva dopravy se značkami zrovna nešetří. Zastavit tady by si měl řidič asi dvakrát rozmyslet. Jeden zákaz a druhý zákaz. A je opravdu třeba dopravní značkou za několik tisíc korun zakazovat vjezd autům tam, kam ani dost dobře vjet nemohou? Pokud by bylo méně značek, které jsou skutečně osazeny smysluplně, řidiči jim budou přikládat větší důležitost a budou vybrat vážněji. Nejvíc chyb našli policisté na jihočeských silnicích. Náprava postupuje zvolna. V podstatě neustálý proces. Podivné značky zůstávají i nedaleko radnice. Tady by stačila přednost zprava. Navíc znázornění křižovatky je nepřehledné a ještě ji brzy zastíní listy. A další příklad. Křižovatka, která neodpovídá skutečnosti. Chybí na ní ulice. Přitom se z ní běžně vyjíždí a v obou směrech se do ní také odbočuje. To ale řidič, který respektuje špatné zobrazení křižovatky, vůbec netuší. Přesto stovky značek už zmizely. Nejásají ale všichni. Tady, na široké a přehledné ulici v Lipčicích nad Vltavou, byla 40 podle policie zbytečná. Matka 4 dětí nesouhlasí. Špatný nápad si myslím. A proč? Protože si myslím, že když tam viděl někdo tu 40, takže ještě šlápl na brzdu. Ta 50 tady si myslím, že málo lidí dodržuje, hlavně těch mladých lidí. Řidiči se můžou na silnicích setkat zhruba se 120 druhy značek. Brzy přibude další, označující po německém vzoru nízkoemisní zónu. Kristýna Vrkočová a Jan Čenkýř, Česká televize.